Dobrý podvečer, vážení přátelé, letní podvečer. Na rozdíl od včerejška, dneska krásně svítí sluníčko, je teplo, včera tady bylo boží dopuštění. Takže ještě jednou dobrý podvečer. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je kandidát na prezidenta, politik, publicista Josef Skála. Josefe, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, děkuji za pozvání, Vladimíre, hezký večer. Takže já ti přeji taky hezký večer, vítej u nás po čase na Svobodném rádiu. No a první otázka je k tomu úvodnímu mému prohlášení nebo uvedení toho programu. Jak pokračuje sběr podpisů na kandidaturu na prezidenta? Sběr podpisů je jednou ze součástí kampaně, která je velice pohyblivá. Já v posledních týdnech trávím často 2 i 3 dny pracovní mimo Prahu, v různých destinacích, kde se setkávám s lidmi. Chci velmi ocenit fakt, že to rozhodně není jenom nějaká úzce stranická záležitost. Já kandiduji, jak víš, jako za české vlastence na hrad a lidé to takto ocení, takto to chápou. Přicházejí často úplně jiným světonázorem, než je třeba můj, a vyjadřují mi jakési sympatie, podporu, říkají, že je dobře, že se takto sjednocujeme, a na to nevyzní hloupě, prostě říkají, že ve mně je cosi, co by tím sjednotitelem, tím jednotícím prvkem mohlo být, že tlumočí prostě jejich názor. Někdy je to legrační, protože místní někteří pupíci si zamrzli před mnoha lety někde. Takže například v jednom moravském městě tento týden, nebudu zacházet do detailů zbytečně, jsme museli 3x měnit místo toho setkání, protože třeba ve škole střední, kde paní ředitelka velice vstřícně chtěla prostě umožnit, abychom v aule tu besedu uspořádali, tak se na ní vrhli a napsali, že Skála je terorista. Někteří se musel smát, já terorista. Tak jsme se pak stěhovali na jiná místa, tam také byly dostatečné komplikace. A o to víc oceňuji, že když to bylo na třetím místě, to dějiště se změnilo během několika málo hodin, tak lidi to neodradilo a vydrželi tam dlouho, až se musel omlouvat ve večerních hodinách, že se nezlobí, že mě čekají ještě 4 hodiny cesty zpátky do Prahy. Velice milý dojem z toho mám, skutečně. Já cítím, že narůstá hlad po pravdě, hlad po alternativách, a mě to neobyčejně dobíjí baterky, jestliže lidé mají dojem, že jejich hlad po těchto dvou věcech mohu nějakým způsobem uspokojit i já, tak pochopitelně mi to dodává sílu do další práce. Já bych jenom chtěl tady z pozice Svobodného rádia říci, že pro nás zatím, aspoň pro mě osobně, je zatím kandidatura Josefa Skály jediná nejpřijatelnější alternativa ze všech těch, kteří už se jenom eventuálně zmínili o tom, že by chtěli kandidovat. Já jsem včera byl na předávání už 7. ročníku cen, Krameriových cen, Asociaci nezávislých médií, dělali jsme z toho přímý přenos, a takže jsme jeli po té Praze do toho Tyršova domu, protože jsme nechali auto na Zličíně. A já jsem ti, Josefe, viděl po celé Praze, konkrétně tam okolo toho Anděla a tam okolo toho středu ty Prahy. Já jsem tam viděl čaputizaci Prahy. Nevím, jak je to v ostatních městech velkých, tam jsem nebyl. Byl jsem minulou sobotu, jsme byli na Moravě, v Mikulčicích, kam jsme byli po roce, jsme se byli podívat, jak si poradili ty dvě rodiny, kterým jsme pomáhali finančně po tom tornádu, tak jsem to tam neviděl na té Moravě. Když jsme jí přes Brno, neviděl jsem to tam, ale po Praze to je čaputizace. Jak ty se díváš na to, že se do... Zaprvé, kde na to ta paní bere, ta Nerudová, ona je nějaká rektorka, nejmladší rektorka tady u nás, v České republice, kde na to bere, by mě zajímalo, takovouhle kampaň billboardovou. A co říkáš na to, že se na prezidentský úřad snaží dostat lidé s nulovou zkušeností z politiky?
To je, myslím, velice příznačný parametr. Je dobře, že jsi si ho povšiml, že jsi ho takhle zdůraznil. No, slovenský příklad paní Čaputové, myslím, nám signalizuje, co je motivem a k čemu to povede. A náš společný přítel, docent Radim Valenčík, prohodil velice nedávno takový hezký bonmot, že určité globální oligarchie mají moc v rukou, která nemá srovnání snad v celých lidských dějinách, nad námi ostatními, ale zároveň prokazují naprosto nevídanou schopnost řešit vážné problémy dnešní doby. To se rozevřely nůžky mezi tou mocí a tou schopností nějakým způsobem racionálně využít. A asi nenáhodou nasazují do viditelných funkcí lidi, kteří jsou absolutně manipulovatelní, protože těžko mohli dospět nějakému vlastnímu pohledu na to, jak řešit to či ono. A to pozadí tedy, že tam je manipulovatelnost, která bývá i založena na, nebo opřena o určité achilovy paty těch nominantů, tak v případě paní Danuše Nerudové přeci se před několika malodny roztrhl pytel s pozorovnými fakty o tom, že když byla lektorkou Brněnské univerzity, tak se tam ve velkém praktikovaly zrychlené kurzy získání doktorského titulu, které se prodávaly i do Německa a do Rakouska za docela pěkné peníze, přičemž část těch peněz zůstávala za nechty těch zprostředkovatelů zahraničních a část někde zůstávala na té univerzitě. A paní Bobošíková to přeci shrnula v docela šťavnatém pořadu, kde se ukázalo, že vystudovat, dospět k tomu doktorskému titulu bylo možné po pouhých 5 návštěvách té Brněnské univerzity. No, saka. A další, bych mohl, naprosto skandální fakta o tom, jak se v podstatě nemuselo nic ani dělat, na žádné přednášky chodit, žádné seminární práce odevzdávat, žádné semináře absolvovat. Ale a dokonce tam mezi řádky se z toho dalo vyrozumět, že možná nějací snaživci byli ochotni i za nějaký peníz sepisovat ty jakési závěrečné práce písemné, které jsou předpokladenou podmínkou toho, aby člověk dostal ten titul. Ta paní Danuše Nerudová šéfovala v té době té univerzitě. Teď nějak, že říká, že o tom nevěděla, nevím. Mm-hmm. Tak sotva mohli takové smlouvy uzavírat bez vědomí rektorky. Tak, ale obecně platí to, co říkáš. Já jsem si ale, že ještě jeden horší rys a děkuju, že jsi mi vysekl takovou poklonu. Jak se rozlíží po těch kandidátech, tak skutečně společným jmenovatelem drtivé většiny z nich je nejenom absolutně nulová kvalifikace pro odpovědnou politickou práci a nulová dosavadní zkušenost v této sféře, ale je tam i očividná služba jaksi cizímu kapitálu a cizí moci proti vlastní zemi. A to je jeden z klíčových motivů, proč jsem se nechal přesvědčit do toho střetu jít. I když vím, že budu bojovat proti velké přesilovce, někdo musí klíčové národní zájmy v této aréně prostě hájit. Já jsem připraven to udělat. Další, ty jsi už před časem, když jsme si tady spolu hovořili, tak si přišel s jednou myšlenkou, která mě velice, ale velice pohladila po srsti. Řekl jsi, že jsi ochoten se eventuálně sejít během té volební kampaně se všemi vlasteneckými kandidáty a že jsi ochoten se s nimi domluvit a vybrat mezi sebou jednoho, který bude mít největší šanci a že klidně odstoupit z té kandidatury a doporučit svým voličům, aby volili toho úspěšnějšího, potenciálního, aby se netříštily ty hlasy těch vlasteneckých hlasů, teda těch kandidátů. Pořád na tom trváš, nebo jsi změnil názor od té doby, co jsme si to o tom tady na Svobodném rádiu povídali? Ne, já takové věci neříkám do větru. To bych se zesměšnil a diskreditoval. To je moje upřímné přesvědčení, budu se tím řídit. Ze všech kandidátů, kteří se zatím tam někde objevili, tak toto velmi dobře ví prostě Alena Vitásková. Myslím, že jsme si to nějak víceméně řekli navzájem. Já jsem měl nedávno narozeniny, tak Alenka mi tam přišla taky poblahopřát. A jinak
čekám, kdo ještě může se objevit. Předpokládám, že by mohl být ještě možná jeden, no maximálně dva kandidáti, kteří by jaksi byli z téhož, více či méně z téhož segmentu české politiky. Jinak to ostatní, tak tam jako není o čem hovořit. To jsou lidé, kteří kopou jaksi za cizí zájmy. No já totiž, když na co se ptám, tak samozřejmě v tom mám ještě takový podtext. Aha. A ten je výsledky voleb londýnského starosty. Určitě jsi to taky slyšel, četl, já jsem nedávno četl ty statistiky. Tam bylo 5 kandidátů z anglických stran a jeden kandidát tam byl muslimský. Toho muslimského kandidáta volili všichni muslimové do jednoho. Těch 5 kandidátů získalo maximální mnohem více hlasů, ale rozdrobených. Takže nakonec zvítězil ten. Jo, a navíc, když se do toho druhého kola dostal jeden z těch kandidátů, tak ty ostatní, ty voliči, na truc ho nevolili, protože oni chtěli někoho jiného. No a muslimové opět volili všichni. A výsledkem s nejmenším počtem hlasů v prvním kole se stal primátorem velkého Londýna muslim. A podobně se to opakovalo Birminghamu a dalších velkých městech Velké Británie. Nemáš obavy, aby něco podobného se nestalo tady u nás? Ty obavy samozřejmě mám. Za sebe chci říci, že platí můj závazek, že v dostatečném předstihu před prvním kolem jsem nabídnu schůzku všem, kdo by byli veřejnosti právě vnímáni jako také více či méně vlastenečtí kandidáti, s tím, že bychom se měli poradit o tom, jak netříštit cíly, jak je naopak spojit ve prospěch toho, kdo podle nějakých ukazatelů víceméně objektivních by měl relativně největší šanci uspět. A pochopitelně, že i potom, ať už to první kolo dopadne jakkoliv, ať už tam bude kdokoliv z nás, tak je logické, že budu před tím druhým kolem, tím rozhodným, veřejně stranit tomu, kdo možná nebude úplně kandidátem vlasteneckých sil, ale bude mnohem přijatelnější než ten ano, druhý. Rozumím. Jako ano. Třeba to byly klasické příklady, kdy jsme stranili Miloši Zemanovi nehledě na dostodivné výhrady, které jsme k němu měli už tehdy před nebo vůči Drahošovi a předtím vůči Schwarzenbergovi, logicky, to je povinnost každého vlastence. Ale já, Vladimíre, si myslím, že ta zásada by měla platit i pro ostatní typy voleb. Už jsme se o tom bavili, myslím, minule. České vlastenecké síly si natloukly nos tím, že postupovali ve sněmovních volbách tak, jak postupovali. Více než 1 000 000 hlasů propadlo z těch vlasteneckých sil. Je v parlamentu v podstatě Tomio Okamura a jeho SPD. A to ostatní je mimo. A teď hrozí v komunálních volbách, které budou v poslední dekádě září, že zase propadne spousta, abych tak řekl, vlasteneckých hlasů proto, že nejsme z toho se sjednotit. Já dělám vše, co je v mých silách, abychom to zlomili. Stále čekám i na setkání s příslušnými činiteli SPD, byť je to teda na poslední chvíli. Zda bych, což moje vina to není, já na to naléhám od ledna, zda bychom přeci nemohli ještě provést nějaké potřebné manévry, zejména ve velkých aglomeracích, Prahou počínaje. Chtěl bych dosáhnout té změny, protože jinak hrozí, že například v Praze se nedostane do zastupitelstva městského ani naše strana třeba, o sociální demokracii ani nemluvě, ale já tím nemyslím nic zlého, když to teď řeknu. Hrozí to pochopitelně i SPD. Ano, hrozí, já jsem si toho taky vědom. Jejich představiteli se tím netajíme, žel praktické kroky směřující k řešení zatím se nekonají a já to považuji za zásadní chybu. Ze své strany chci říct, že jsem připraven kdykoliv se takových jednání zúčastnit. Já už jsem za to plédoval a je mi teda líto, že se to zatím neuskutečnilo, protože Praha to je klasický bašta anti-vlasteneckých sil. A teďka se omlouvám všem vlastencům z Prahy, je jich tam taky hodně, ale je to menšina.
To byli jsme vidět výsledky ve sněmovních volbách. Tam nebýt svobodného rádia a posluchačů svobodného rádia, který masově jeli dát do Prahy hlasy Jiřímu Kobzovi, tak se tam z pražské organizace nedostal ani jeden. A to Jiří Kobza se tam dostal jenom díky tomu ze čtvrtého místa, protože tam nedosáhli ani 3% SPD. A toto hrozí i v těch komunálních volbách. Proto já pléduji i tady SPD na to, aby se pro boha zahodili nějaké stranické klišé a předsudky, protože tady se nejedná u těch komunálních voleb o nic jiného než o to, aby tam ti vlastenci dokázali dělat něco pro lidi a ne to, co se tam děje teď. No, správně na to, že po těch posledních skandálních, řekl bych, zhovadilostech, které byly obnaženy na městské radnici pražské, to no, je šílený, co se tam děje. Takže jestli nedokážeme ani za této situace se vlomit do zastupitelstva pražského a postavit tam nějakou zásadní hráz a alternativu, tak to je důvod potom velmi zásadní sebekritice. Je to tak, jinak teď si mi v podstatě nahrál, protože to byla jedna z mých otázek, co říkáš na ten super mega skandál, nebo jak to jsou teď moderní slova, na ten ohromný skandál ve hnutí STAN. Já teda musím škodolibě přiznat, že já tady o STAN říkal, že to je banda, která nemá vůbec žádný politický program, kromě jednoho bodu, to je Antibabiš, a hlavně tam mají skrytý program na hamtaci. Jo? A teď se to projevilo. Josefe, ty jako zkušený politik, je možné, stejně tak jako u rektorky Masarykovy univerzity, že by nevěděla o podvodech s doktorskými tituly, když to je přímo ze zákona, že za to odpovídá vždycky ten šéf, ať to ví nebo není, tak je za to odpovědný. Tak podle zákona o obcích je za chod obce odpovědný především starosta nebo primátor. Ptám se tě, myslíš si, že primátor Hřib za celá ta léta, co tam sedí s panem Hlubučkem a jsou tam pomalu 3,5 roku, nepoznal, co je to za gangstra? Tak teď někteří si chtějí přeci zachránit kůži a přijali roli jakéhosi spolupracujícího obviněného a padají z nich pozoruhodné, řekl bych, výroky, které míří směrem, který si právě nastolil. To znamená, že byly věci, které byly známy vysokým činitelům radnice, nemohou popírat, že by o nich vůbec nedostávali žádné signály. A teď, jak budou uskakovat před orgány činnými, to já nedokážu přesně posoudit. Nicméně ta radnice byla prolezlá prostě korupcí. A to, co říkáš o hnutí STAN, tvářili se jako nebetyční svatoušci, přezíravě se vyjadřovali o kdekom, že oni jsou ty jediní morální čistí a tak dále. Přitom každý věděl, že jdou do vysoké politiky, zejména teda do parlamentu, proto, aby tam spolurozhodovali o penězích přihrávaných jaksi na jejich na radnice, kde zasedali zároveň. A já jsem už před časem, jsem rád, že mi vývoj rád, teda vývoj mi dává za pravdu, několikrát nastoloval požadavek, aby byla upravena legislativa v tom směru, že starostové, primátoři a podobně by neměli být voleni do sněmovny poslanecké. Že tam je očividný střet zájmů. Oni tam lobují za peníze, které prostě přihraje někdo na účet jejich radnice. A to, že na radnicích se potom peníze rozdělují způsobem, jaký dokazuje i ta pražská kauza, to je notoricky známo. Jenom kratičce ještě jednu poznámku. Já jsem byl na oslavách narození svého vzdálenějšího příbuzného, který pracuje ve stavebnictví, má stavební firmu nevelkou. A on mi popisoval, jaké jsou rozdíly v cenotvorbě, když on říká, že on začal někde nabízet něco za určitou jednotku, prostě nevím, jakou už to je jedno v celku, 750 korun. A šlo to dál a dál a vyhrál to ten, kdo nabízel cenu 3500. Pětkrát větší. Protože tam někde rozděluje ty peníze, on dokonce ví zhruba komu a tak dále. Je to džungle, je to Palermo a ta pražská kauza to, myslím, velice šťavnatě dokazuje.
Já to mám, tyhle ty znalosti, informace jsem dostával, 16 let jsem byl v zastupitelstvu 20-tisícového města, takže tam se to dělo taky, pak jsem byl dokonce, myslím, že 6 let, nebo tak nějak, jsem byl v té výběrové komisi některých, ne všech, takže jsem na to poukazoval, takže vím, jak se to dělá, je to svinstvo, vždycky jsem kvůli tomu nadával, byl jsem proti tomu, bohužel nás tam bylo málo. Nicméně, se tě ptám na další otázku. Jak se díváš na působení předsedy STAN Rakušana ve funkci ministra vnitra, když jeho v úzké vedení strany vládní koalice je zapleteno do velikých machinací a korupce? Já osobně se domnívám, že slušný člověk, znova opakuji, slušný člověk, nikoli politik, na ostraně už vůbec nemůžu, slušný člověk by za takovýchto podmínek rezignoval. Jak to vidíš ty? Tak samozřejmě, že by slušný člověk rezignoval. Tady zřejmě to adjektivum slušný asi posluchač tuší, co o něm chci říci, ale já si myslím, že je povinností premiéra taky zasáhnout. Premiér se tváří jako velký svatoušek a když se ho ptají novináři i politikové, jak to, že neřeší otázku obsazení funkce ministra vnitra, tak on uskakuje a říká, že vlastně nemá nějaké přímé důkazy a tak dále. Já si myslím, že tím dokládá velice mnohé a teď, až se strhne mela české politice kolem jiných otázek, jako je ten cenový terorismus ve sféře energie a podobně, tak možná, že se to sečte a pan premiér možná bude mít o to větší problémy, protože to není normální, aby přihlížel a tvářil se, že se nic nestalo. Nehledě na to, že už první počin tohoto člověka, toho ministra, který si říká Rakušan, že ještě než byl oficiálně jmenován a už si vyžádal schůzku s tehdejším policejním prezidentem a ten následně druhý den na to oznámil, že k 31. březnu, aby stačil předat funkci, rezignuje a odchází do civilu, tak už tento axiom měl premiéra Fialu navést na to, aby tohoto člověka nejmenoval vůbec do funkce, nebo nenavrhoval. Jak to vidíš ty? Teď už to bylo na bílé dní tohle. Naprosto s tebou, Vladimíre, souhlasím. Oni zacházejí s těmi ministerství jako s dobitým územím. A jestliže se mohl i v té či oné míře přitakat kritice toho, co se odehrávalo mezi premiérem a ministerstvem vnitra, no, ministrem vnitra a tak dále, za předchozí vlády, tak malá sláva, tak Jan Hamáček byl předsedou jiné politické strany než Andrej Babiš, jo, čili tam přímo jako hovořit o tom, že tahali za jeden špagát v kauzách, které byly i choulostivé pro premiéra a podobně, tak to se tak úplně přímo říci nedalo. Tyhle hoši lámou rekordy prostě, těm to je úplně lhostejné a je sice pravda, že tam pochopitelně také něco jiného než ODS, čili v tomto to srovnání jako je to relativně srovnatelné. Nicméně v předchozí vládě, pokud se nepletu, nebyly jaksi na pořadu takové skandály kolem tehdejšího ministra vnitra. Majetkové povahy, jako je to teď. No, tak oni tam nebyly skandály kromě Babiše, protože na toho vytáhli to ptačí hnízdo, které už několikrát ten zvrchní pražský zástupce smetl ze stolu, já nevím, jak se jmenoval, protože říká, že tehdy to bylo přesně podle zákonu, dneska se to pořád otáčí dokola. A na druhou stranu, Josefe, co říkáš jako politik tomu, že se nám, já to nazývám, že se nám probudil prezident Zeman z několika měsíčního kómatu, protože on tam několik měsíců v podstatě neexistoval. No já říkám, že asi byl v kómatu a teď se probudil, a konečně začal trošičku prezidentovat, abych tak řekl. A i když opakovaně tvrdí, že má rád premiéra Fialu, na rozdíl ode mne, tak přece jenom varovně zdvíhá obočí, jak by řekl Klaus,
a měl by si tam prý udělat pořádek. To znamená, že by se tam zřejmě mělo jednat o demisi celé vlády. Jak to vidíš? Byly to náznaky jenom. Takhle já jsem zatím ty signály, možná jestli mi něco neuniklo, já jsem zaznamenal ten signál kolem toho, že z kanceláře prezidenta republiky vzešel podnět určitý, zda nešlo o sabotáž, když byl prezident ve zdravotních trablích a byly tam ty pokusy o jakési sesazení. No, já jsem na tohle zareagoval v Parlamentních listech, tam běhá vždycky jako anketa. Jsem říkal, ano, že ta parta neotesanců, kteří tohle v době jeho zdravotních trablů páchali, že zlámala teda rekordy trapasů a ubohostí. Ale že dnes se ti lidé dopouštějí ještě mnohem vážnějších, jak bych, prohřešků vůči národním zájmu naší země. A lidé čekají, že se vůči tomu ozve hrad. A bohužel to se jako neděje. A je to věčná škoda, že já si myslím, že tím spíš, že do skončení prezidentské, řekl bych, éry Miloše Zemana zbývá asi 7 měsíců, no zhruba, tak si myslím, že dnes by měl mít volné ruce k tomu, aby zaujal jasná stanoviska k podstatně závažnějším otázkám, jako je třeba ten cenový terorismus ve sféře energií a různé šachy typu, že ČES bude přeformátován a státu zůstane, jak to tak vypadá, ta rentabilní výroba, žádný velký zisk tam nebude vznikat a ti soukromí investoři, akcionáři dnešní, ČESu se přesunou do sféry distribuce a prodeje a tam teda bude Eldorado vyslovené a tak dále a tak dále. Je to další krády století, ano. Tak já bych očekával, že prostě hrát praští pěstí do stolu a řekne jasně, že pro ten cenový terorismus neexistuje žádný objektivní důvod, ani jeden. Plynuje dostatek, plynuje víc, než je potřeba. Ropy je taky dostatek, elektřiny vyrábíme víc, než spotřebuje česká ekonomika nebo české podniky a české domácnosti. A přesto platíme německou přirážku mnohonásobně větší, než jsou výrobní náklady elektřiny a mnohonásobně větší, než je nákupní cena plynu ze Sibiře do Německa a tak dále. Všichni to vědí, už je to úplně naháté. A premiér Fiala vykládá to, co vykládá v televizi, tak trapný projev, to jen tak nevidí, který měl zhruba před týdnem. A z hradu já na to teda nezaznamenávám žádná jednoznačná stanoviska. Já si myslím, že to je velmi zásadní vada na kráse. Ano, z hradu se o to, na tohle to, co to nás tady čeká a bude to opravdu brutus na podzim, protože teprve teďka, nedávno jsem četl, že se má zvyšovat cena plynu 76%, jo? A to není konečné, a to o tom psal už ekonom Kovanda. Takže tam o tom se vůbec z hradu neozývá, to je pravda. Na druhou stranu, Josefe, myslíš si, že vůbec, takhle, musím říct ještě jednu věc, proč pan premiér Fiala dělá mrtvýho brouka, co se týče ČEZu. No, stačí se podívat na ty takzvané menší minoritní akcionáři. To jsou všechno americké firmičky, Američani. A on přece nesmí Američanům sebrat zisk. No ne, tak jsi si odpověděl. Je to naprosto nenormální situace. Na Slovensku má stát zhruba jen 30% v obdobě našeho ČEZu. A během několika týdnů tam bylo dosaženo docela rozumného kompromisu, kdy ta cena silové elektřiny, jestli se nemýlím, je někde v řádu 65 euro za megawatt hodinu. U nás už je v řádu stovek euro v přepočtu teda za megawatt hodinu a má růst dál, přestože podíl státu je 70%. A ty říkáš svatou pravdu, no tak je notoricky známo, už to je věc veřejná, že mezi těmi soukromými investory není jenom několik českých fyzických osob a také právnických osob, ale jsou tam velké korporace prostě a banky ze Spojených států. Přesně tak. A sáhnout na ně, to je zřejmě něco jako v Indii posvátná kráva, no tak raději budeme platit německou přirážku ještě nehoráznější a ubije to
ubije to prostě náš průmysl a ubije to domácnosti. Vláďa Štěpán, jeden z největších expertů, říká v posledních dnech, že kdo třeba topí elektřinou, takže se mu může stát, že ta sezona, nebo ty roční náklady na elektřinu mohou být v řadu 200 až 400 tisíc korun. A Vláďa Štěpán není nějaký laciný grafoman, který si to cucá z palce. Ten ví velmi přesně, co říká. Že to jsou děsivé, naprosto děsivé údaje. A vláda na to kouká. Při 70% akciového podílu v ČEZu může velice snadno dosáhnout nápravy. A nedělá pro to vůbec nic. Protože nechce anebo nesmí. Protože, zeptám se ti úplně jinak, jsi přesvědčen o tom, Josefe, že tato vláda, tato pětikolka, že to je soubor suverénních, samostatných a svéprávných osob, anebo jsou to jenom slouhové, kteří musí poslouchat na slovo jako psejci? Tak já jsem to tady řekl malinko jinými slovy, ano. Já si myslím, že ten problém pochopitelně není nový, on se táhne už předchozími etapami, kdy byly jiné vlády, a ten prvek, o němž mluvíš neustále narůstá, ale dneska je to jako na dlani a v míře, která podle mého soudu nemá obdoby po celou dobu samostatné republiky, kdy v čele státní exekutivy stojí, nebo v čele teda ve vládě a v předsednictví a tak dále, jsou lidé, kteří slouží výlučně zájmům cizího kapitálu a cizí moci, a dnes to umí už jenom tak, že cokoliv vykonají, tak tím vysloveně škodí České republice. A lidem v ní žijících. Tak samozřejmě, tím myslím nejenom zemi, ale 10 milionů lidí. Ano. Diferencovaně někomu víc, někomu míň, ale tady už téměř není nikdo, komu by neškodili. Protože například tento cenový terorismus, jak já to nazývám, no tak ten má naprosto plošný, ničivý dopad na celou zemi. Na to nevadí akorát, já nevím, kolik jich může být promile, těch, kdo honí kariéry svoje nicotné tímto způsobem a mastí si kapsy na tom, že jsou jedními z rentiérů obludné prostě ceny elektřiny, ale jinak to škodí každému. A v daném případě to škodí možná paradoxně rychleji a víc ještě než domácnostem, majitelům a manažerům řady prostě ekonomických jednotek podniků, protože až ten plyn, jak to tak vypadá, někdy za zhruba 11-12 dní přestane přitékat a s elektřinou se budou dít rostodivné věci, tak ten úder první pocítí hlavně podniky, zejména ty, které jsou energeticky náročnější, a protože vláda asi sotva nechá vypnout hned plyn třeba domácnostem, které vaří a topí tím plynem, ale bude přiškrcovat ty dodávky zejména prostě v ekonomické sféře, takže ti podnikatelé budou první na ráně. A to je mimochodem velká šance, jak se celé té zvrhlé skandální vlně postavit, protože v daném případě zainteresování na změně nebudou pouze zjednodušeně řečeno zaměstnanci a důchodci, ale také podnikatelská sféra, také ti, kdo sedí na ekonomických zdrojích a často jsou i docela bohatí a tak dále. A v jiných situacích by byli, řekl bych, protivníky v tom sociálním nějakém konfliktu, ale v daném případě je nás 99% prostě na jedné lodi. To je mimochodem gigantická šance, jak znásobit práci na posilování národní jednoty tváří v tvář klíčovým rozbám. Vůči této vládě. Jinak malá připomínka. Já jsem se dočetl a říkám od odborníků, kteří tomu rozumí na rozdíl ode mne, že ten frekovaný plyn skapalněný, že má o 30% menší výhřevnost než ten přirozený zemní plyn, který tady jsme odebírali z Ruska. No a žena říkala zrovna nedávno, Herdek, ten plyn nějak málo hřeje, protože to, co bylo dřív uvařené za určitou dobu, tak teď trvalo díl. Přitom ten plamen hořel stejně, jo. Takže možná už nám sem něco takového pomalého šoupal, protože má dojem, že to je méně výhřevné a to si skoro nikdo neuvědomí. To je moje otázka k tobě.
Co budou lidi dělat, když budou muset topit o 30% víc, aby zachovali si stejný účinek toho plynu? A 30% budou platit navíc. To si nikdo neuvědomuje zatím z těch lidí. Vladimíre, vše, co já o tom vím z posledních dnů a týdnů, žel svědčí o nepoměrně ještě vážnější hrozbě. Že lidé by paradoxně byli docela ještě šťastní, kdyby mohli topit a vařit s účinností si spalování toho plynu o 30% nižší, než je tomu, než tomu bylo celé dlouhé desítky let. Protože tady skutečně hrozí fyzický deficit toho plynu. A nebo taková cena toho plynu, která bude naprosto nepřijatelná pro lidi s normálním příjmem. Jo? To je něco, co skutečně v míru nemá obdoby. Já dokonce, my jsme ještě tady nežili my dva, ale nebo nemohli jsme to vnímat dospělýma očima, ale já pamatuju vzpomínky lidí třeba těsně po válce. I z míst, kde ta válka prostě zanechala nějaké jizvy vážnější. Tak ano, lecčeho bylo málo a země se zvedala znovu prostě k nějakému obnově a rozvoji, ale že by někdo byl zahnán do kouta cenovým terorismem u energii, to je prostě to něco naprosto nevídaného, to tady nikdy nebylo. Ne, nebylo. Nikdy, dokonce já omlouvám se za to srovnání, ale občas říkávám, že ani když tady klíčové průmyslové podniky byly pod kuratelou Hermann Göring, Merke, jo, tak samozřejmě byli tu, nechci srovnávat koncentráky, plynové komory, to doufám, že jsem správně pochopen, to tady dneska není, ale že by se nakládalo třeba s českou elektřinou tak neuvěřitelně harpagonsky a kolonizátorsky, jak se to děje dneska, že my si vyrobíme za paralýzu a ona pak, aniž by fyzicky opustila Českou republiku, tak se fakturačně vrací pod úplně jinou cenou z lipské burzy, respektive její pražské pobočky. A mimochodem, promiň, že jsem se takhle rozjel, já kladu všude veřejně otázku a položím několik otázek a položím je i tady. Kdo teda, jakým právem někdo dohodl něco tak šíleného, že my vyrábíme si elektřinu, už tak řeknu, v elektrárnách, které vznikly jako kolektivní investice práce, úspor a odložené spotřeby nás všech. V dobách, kdy to byl náš majetek za socialismu. Žádná nová velká elektrárna nevznikla od té doby. Takže my máme nárok, aby se s námi nakládalo, o to větší nárok máme na to, aby se s námi nakládalo jaksi adekvátně, ale někdo za našimi zády, a údajně i za zády vlády, já nevím, parlamentu, se dohodl s kýmsi v Německu a hraje tohohle zvláštního betla, takže se nám ta elektřina vrací s mnohonásobně vyšší cenou, než by odpovídala výrobním nákladům, tak za prvé, kdo si troufnul tohle udělat? Za druhé, kde k tomu vzal mandát? Za třetí, kde je ten dokument, který to smlouva, nebo já na základě čeho se tak děje? Nikdo to nikomu nikdy neukázal. Jsme snad v nějakým jako osmanské říši, kde si Ali Paša prostě něco někde upeče a lidé nemají právo se ani dozvědět, co se to s nimi děje. A já bohužel musím položit i další otázky. Tak jsou výroční zprávy různých tajných služeb, kde se dočítáme, jak různí trolové údajně tady rozvracejí a republiku trolové z těch východních mocností. Nikdy nikdo nepoložil na stůl jediný doličný předmět, že se tak opravdu děje. Ale nikdy jsem v těch výročních zprávách nečetl jednu jedinou větu, a opravně, Vladimíre, když jsem něco přehlédl, o tom, že se z naší národní bezpečností, ekonomikou a tak děje taková zhůvěřilost, že nás vysává někdo prostě tímto způsobem, tlačí nás, sráží nás ke dnu a kde si za našimi zády z toho někdo ještě tříská nějaké velké peníze, to musí být stovky miliard ročně dohromady. A já jsem, to nikoho nezajímá. To nezajímá státní zastupitelství, soudy, policii, tajné služby. To znamená, že to se ani nesmí. Politiky nikoho. Ne, to je prostě neuvěřitelné. Na to jednou uteče pár let a budoucí historici se nad tím musí nutně pozastavit. V jakých podmínkách jsme to žili prostě. Že jsme mohli být takto odíráni brutálně, naprosto bezostyšně a státní orgány všeho druhu se tvářili jako, že se nic neděje. No, prostě to je naprosto neuvěřitelné.
A ještě tomu mnozí z těch odíraných tleskají. Tak, no, bohužel. To je ta tragédie. Jinak do té burzy já nevím, já jsem to nezjišťoval, ale mám takový dojem, že do té lipské burzy stoupila ČES, sám jako o sobě se o to rozhodl, protože má právní subjektivitu, a že to bylo za Babišovy vlády. Říká se to, no, tak nevím. Říká se to, ano. Ale jinak materiály o té lipské burze, ona teďka je prej spojená s frankfurtskou, tak ty v podstatě jakoby moc nejsou dohledatelné. No, tam jsou, Vladimír, ještě, jako já to mám všechno z druhé ruky, pochopitelně, ale ne od nějakých domovnic. Já to mám od největších expertů v této sféře, kteří naštěstí jsou vlastenci ještě a mají odvahu a nezaprodali se. Takže jsou nutně disidenty dneska, jak to tak bývá. A tam jsem zaznamenal třeba, že údajně na tu lipskou burzu se ten proud dodává za zhruba 75 haléřů. A vrací se, četl si poslední asi ceníky ČEZu, 8,90, 11,20. Ano, ano. Podobně. Tak já vím, že tam jsou ještě jaksi náklady distribuce a nějaké režie, ale tak. ty nečiní 10 korun nebo 11, jo, na kilovat hodinu. Oni to všichni, ti, co teďka zatím ještě tleskají a není jich málo, oni to na podzim, až si začnou pouštět kotle, tak to poznají. A máš pravdu v tom, že já jako malý kluk v 50. letech jsem zažil, to by byly 3, 4 roky, a byla taková bída o uhlí, protože to někde zamrzlo, že jsme chodili s vozíkem na trať, protože tam jezdili ty do těch tepláren, tak jsme sbírali vzpadané uhlí po náspech, jo, po té trati. Ale nikdy moji rodiče si nestěžovali na to, že by neměli peníze na elektriku. No. A i to uhlí, když nebylo zrovna zamrzlé, tak bylo cenově velmi dostupné. Tak bylo dostupné, cenově dostupné, ano. Ale tehdy to bylo zamrzlé, takže nebylo, že jo? No, jasný, jo. To se stalo, byly vyhlášeny potom nějaké prázdniny, pak se stalo ještě jedno, když už jsem chodil do školy. Ale nikdy si nepamatuju, a to jsme u nás museli hodně šetřit, protože můj táta byl politický vězeň, takže měl podřadnou málopracenou práci potom, že ho pustili. Takže by se muselo strašně šetřit elektrikou tak, aby říkali, hele, nerozsvěcej si, když jdeš na záchod. Jako se to budeme muset naučit my teď. To je Hirošima na moderní civilizaci. No, prostě to je naprosto nenormální. Je to hrozné. Ale ono, za této vlády se toho děje opravdu nepochopitelného nějak moc. Podívej se, co říkáš na to, že ombudsman Křeček, já si ho osobně poměrně vážím, tak on zbavil podpisové právo a zebraný materiály agendu té své zástupkyni, té nějaké té ženské, která tam zůstala po šabatové a šla proti němu. A co říkáš na to, že Křeček je neodvolatelný, co si budeme povídat? Ten má mandát na 6 let a nemůže ho nikdo odvolat, podobně jako ústavního soudce. A nebo jako soudce normálního. Ale ta neskutečná osoba Pekary, Adam, si ho volá na kobereček. Já teda osobně, já jsem s panem Křečkem mluvil a myslím si, že on je odpovědný sněmovně, ale nikoli v této ženské, která byla neúspěšná prodejkyně mobilů a dneska ji říkají Markéta Antoaneta Pekary. Já bych na místě doktora Křečka možná váhal, jestli bych tam šel. No právě. Já si myslím, že on má, ano, ty říkáš správně, že kdyby ho pozvali třeba na plénum, no, teda z poslanecké sněmovny, nebo já nevím, do nějakého výboru poslanecké sněmovny, tematicky příslušného, tak asi, myslím si, že tam asi je na místě, aby se tam dostavil. Ale když si ho pozve tato ženština velmi zvláštních kvalit a rysů, tak já na jeho místě bych asi váhal, že tam půjdu. Já bych tam taky asi nešel. Na poslední téma, já se záměrně vyhýbám ukrajinskému konfliktu. Na ukrajinský konflikt tady máme odborníky.
a nechci se o tom bavit ani teďka, nicméně to, co se děje tady u nás. Teďka tady máme, a jak se na to díváš ty, jako eventuálně potenciální budoucí prezident. Máme tady problém. Končil nám dneska, 30. končí nouzový stav. Za nouzového stavu mohla vláda, proto to dělala, nařídit ubytovacím zařízením, že musí za určitých podmínek, teď nebudu hodnotit za jakých, ubytovat válečné uprchlíky z Ukrajiny. Nouzový stav končí dnešním dnem. Všichni tyto podnikatelé v tom ubytovacím vypověděli ty ubytované Ukrajince dnešnímu dni, protože od zítřka začínají prázdniny a mají tam objednané místa, dlouhodobě objednané a zaplacené. Jak to bude vláda řešit s těmito lidmi? Jak bys to řešil ty, Josefe? Přiznám se, že tohle je pro mě určitá novinka. Já jsem netušil, že je to takhle masový jev. Tam může vzniknout velmi konfliktní prostředí, protože asi znáš případy, kdy občané této země nabyli dojmu, že snad jim Česká republika něco strašlivě dluží a že mohou si nárokovat téměř vše, nejlépe zdarma. Ano, ano. A teď jako, pokud to narazí, jak říkáš, na to, o čem byla řeč, to znamená, že třeba 1. července se do určitého penzionu nebo hotelu dostaví skupina školáků se svými učiteli a budou tam mít, já nevím, nebo se svými vedoucími a budou tam mít předplacené pobyty, no tak v takovém případě nevím, jak kdo to bude řešit. Smluvně vzato z hlediska jaksi platné legislativy pochopitelně budou mít pravdu ti, kdo tam ty smlouvy mají uzavřené od 1. července. Tak se mě, jak bych to řešil já, no tak já bych především dělal vše pro to, aby k tak trapné situaci nedošlo. To je naprosto nenormální stav a bude plodit jenom další řetězové reakce, které budou ke škodě vždycky někoho z našich lidí. To je nesporné. Vstoupit do toho v této fázi, tak samozřejmě každý, kdo by do toho vnášel řád, pořádek, právní normy a tak dále, tak bude narážet na hysterii mainstreamových médií a některých vládních činitelů, kteří přitakávají myšlence, že snad té zemi něco strašlivě dlužíme a byl by ostrakizován, byl by demonizován a tak dále, musel by si na tohle pozor. Nicméně já si myslím, že je třeba se opřít o legitimní zájmy českých podnikatelských subjektů a české populace. Co jiného můžeš udělat? No, já jsem měl na mysli to, že teďka Praha třeba dělá, že tu se to týká taky, tak jsem se dočetl, že Praha dělá někde, já teďka nevím, kde, v Malešicích nebo kde, nevím, abych nemystikoval, někde dělá nějaké stanové městečko, no a samozřejmě těm Ukrajincům se to nelíbí, protože oni chtějí být ubytovaní v hotelech, no ale ty hoteléři tam nechtějí, protože oni z nich nic nemají v podstatě. Já nevím, jestli jim to stát nějak platí, to netuším přesně, asi nevím, ano. Taky nevím. Teď už ne, po 1. července asi ne. No, tam hrozí zvláštní zvrat, který ublíží těm, kdo si to zaslouží ze všeho nejméně, já to říkám opakovaně. Tady pracují 10 000 udřených kluků a chlapů, a taky žen některých z Ukrajiny, už dlouhé roky, dávno předtím, než vypukla tato fáze ukrajinského konfliktu. Vídám je, pracují zpravidla od 7 ráno do 7 do večera, i v sobotu, někteří dokonce to dohánějí v neděli. Jejich výdělky sice už nejsou tak ubohé, jako bývaly, nicméně jsou na spodní hranici českého příjmového spektra. Často se dostalo domů jednou, já nevím, za 4-6 měsíců, posílají tam peníze svým rodinám, svým dětem, manželkám. Jejich osobní život je okradený, jako asi tuší všichni posluchači, co mám na mysli. A ta určitá nevraživost, která narůstá mezi lidmi vůči Ukrajincům, protože vidí panovačné chování některých z nich a to, že si tady přijeli v podstatě jako pro peníze a pro nějaké jednodušší život. A že jde navíc o lidi prokazatelně, kteří
nejsou postiženi tím vojenským konfliktem. Ono se to pozná i podle identifikačních znaků na státních poznávacích značkách. Kdo to tomu trošku rozumí, tak pozná, jestli ti lidé jsou z míst, kde ten konflikt probíhá, nebo jsou stovky a stovky kilometrů dál od něj. A zpravidla to platí za druhé. Navíc, že jo, ta auta jsou často velice, velice jaksi luxusní, nadstandardně jaksi drahá a tak dále. Tak tohle všechno ti naši lidé vnímají, zejména ti, kteří mají hlouběji do kapsy, a pojmou možná animozitu vůči Ukrajincům vůbec, což je samozřejmě hloupé, ale my dva za to nemůžeme. Jo? A můžou za to všichni ti, kdo nás tlačí do této naprosto absurdní hry, jejíž součástí je i to, co jsme konstatovali před několika minutami, že tu probíhá děsivá vlna zdražování prostě energií, což je součást té české prostě státní politiky vůči tomu, co se odehrává východně od nás. Takže bohužel, no, máš pravdu. Bude to opravdu, jak si říká, ta nevraživost bude narůstat. Jinak mimochodem, jeden náš posluchač mi poslal mail s fotkou, kde stojí na modré zóně v Praze, kde smějí parkovat jenom držitelé těch povolenek, co si to zaplatili za drahé peníze Pražáci. No a pak tam můžou stát beztrestně i Ukrajinci. Tak tam stálo, bylo tam cedulka nejrychlejší uprklík z Ukrajiny. A bylo tam Supersport McLaren. Já jsem to viděl, znám to. No. A druhý příklad, co říkáš na to, že mi napsala naše posluchačka, že pracuje s Ukrajinkou, která normálně pracuje tak a pracuje tady už delší dobu, a přijela k ní její příbuzná, takže u ní bydlí, ona už tady má byt, ale ta jednou za čas odjede zpátky, jednou za měsíc odjede zpátky na Ukrajinu, nevím kam, to popravdě řečeno nevím kam, kde má několik bytů pronajatých, tak si tam přijede jednou za měsíc pronájemné, přiveze si ho sem, no a samozřejmě jednou za měsíc si dojde pro dávky tady u nás. No, Vladimíre, já Ukrajinu trošku znám, znal jsem ji v 70. 80. letech. Párkrát jsem tam byl po změně režimu a vím, jak je tam ta společnost sociálně rozvrstvená, existenčně, příjmově, majetkově. 95% lidí, kteří se přijeli teď, jsou z té horní, ne tady úplně nejvyšší, ale z té high society, těch, kdo si nějakým způsobem pomohli v privatizačních a jiných souvislostech, nebo někde sedí v nějakých funkcích, postech, kde to vynáší peníze. Pozná se to podle oblečení, způsobu chování, automobilů, toho všeho. Průměrný Ukrajinec, 90% Ukrajinců víc ještě, žije nepoměrně chudobněji a vypadá nepoměrně chudobněji než ti, kteří přijeli do České republiky v posledních týdnech. Tak to prostě je. A lidé to instinktivně cítí a možná je štěstí, že většina české společnosti natolik tu Ukrajinu nezná, aby měli to panorama prostě před očima natolik konkrétně, jak ho mám třeba já, který tu zemi zná. Kdyby to lidé věděli až do těchto důsledků, to, co víceméně instinktivně cítí, obávám se, že by ta nevraživost byla mnohem větší, ale já bych si strašně přál, aby, když už teda ta nevraživost bude, tak aby se týkala opravdu jenom této vrstvičky. High society. Ano. Je to rádoby high society, často teda elit bez jakýchkoliv zásluh a tak dále. Jo? A aby to neodnášeli nakonec, jak to tak bývá, ti kluci a ti chlapi, kteří dřou od rána do večera a připadají si tady tak trošku jako páriové. Já se jim ani nedivím. Jo? Takže, a bohužel to ale bývá potom tak, že to odnesou ti, kdo jsou v tom nevinně. Je to naprosto, máš pravdu. Uvedu dva osobní případy. Nejdřív se mi stalo, že jsem čekal na ženu venku v Praze na takové lavičce a přišli tam čtyři
dvě starší a dvě mladé Ukrajinky, samozřejmě, hovořili mezi sebou rusky, protože to jsem tomu rozuměl, ukrajinsky neumím, takže to byla ruština. A já jsem tam seděl a kouřil. No a oni se tam na mě obořili, co si to dovoluju, že jim to smrdí. Jo, takže jsem je někam poslal, protože oni netušili, že jsem z generace, která ještě umí rusky, takže jsem je tam někam poslal, samozřejmě. A druhá byla, když jsme museli včera z donucení jít v metropoli na večeři, protože jsme se nemohli z metropole dostat. My jsme tam nechali auto, jeli jsme na jednání a když jsme chtěli odjet, tak jsme zjistili, že tam jsou dvouhodinové fronty na výjezdu z té metropole, jo? Tak jsme říkali, to tady nebudeme dvě hodiny stát, si půjdeme na večeři, tak jsme si šli na večeři. No a byla tam Ukrajinka, která to tam prodávala, bylo já nevím, 8 hodin večer. A protože jsme si chtěli objednat něco, co už neměli, tak ona dělala všechno proto, aby nám teda vyhověla a udělala nám nějak něco aspoň, no byla velice příjemná, vstřícná, naprosto úplně jiná, to byla ta obyčejná pracující Ukrajinka, která mi vůbec nevadí, na rozdíl od těch, co tam na mě řvali, že ve svém vlastním městě, tam, kde se smí, takže si dovolím zapálit. Vidíš, tak zažíváš to samé, co já. Já mám s řadou těch ukrajinských chlapíků i některý z nich tady už mají třeba i manželky nebo nějaké partnerky. Já s nimi mám velmi přátelské vztahy, někteří z nich jsou velmi šikovní. Ano, já taky. Stavebnictví a jinde. Umějí vyhovět, jsou vděční za to, když potřebuje zdečí pomoc a dalším nějakou korunu, prostě tak jsou rádi, že si přivydělají a tak dále. To jsou úplně, já souhlasím s tebou, to jsou úplně jiní lidé, než tahle ta rádoby honorace, která se někdo roztahuje po Praze. Prostě. A právě kvůli této honoraci se mění ten původně pozitivní vztah. A poslední věc, Josefe, protože máme přestávku, budeme, oni si totiž lidi ani neuvědomují, že Ukrajina je mnohem větší území než celá Francie. No, má 600 tisíc čtverečních kilometrů, to je strašně moc. To je asi 9x víc než Česká republika. Ano, ale je to i větší než Francie. Ano, ano, ano. Takže tam, kde se válčí, je úzký kruh. A přesně jak jsi říkal, utíkají ty tam, kde se neválčí. Tam, kde se válčí, tak ti obyčejní lidé utéct nemohou, protože by je zastřelili. To má trošku malinkou poznámku, ještě dvě věty. Malinko to připomíná situaci s tou migrační vlnou v roce 2015 a následujících, kdy ti, kdo skutečně trpěli v těch zemích Severní Afriky a Blízkého východu, tak pochopitelně, že se vůbec nedostali někam na pobřeží, aby mohli nasednout na loď a cestovat do Evropy. Ale cestovali sem mladí chlapi plný života, často odění a z mobily a tak dále, které nesvědčili o nějaké velké chudobě, takže vzdáleně to je to podobné. Je to podobné. Takže, Josefe, my si teď dáme 4 hodinky přestávku. Vážení přátelé, vy už tady píšete pilně SMSky, tak píšte SMSky dál na telefon 731 720 756. Josef Skála vám je velmi rád odpoví. Volat nevolejte, protože mi to nejde. A ono to je lepší bez toho zdržování. A já se zase s Josefem Skálou ozveme ve 8:45. Do té doby se budu těšit zase naslyšenou. Ano? Ano. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Josefe, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Tak ještě jednou pěkný dobrý večer. Stejně tak hezký večer tobě i všem skvělým posluchačům. Josefe, ještě než dám prostor na našim posluchačům na SMSkách, tak mám jednu poslední otázku odsud ze studia. Málo kdo si to uvědomuje. V dnešní době je to přesně 30 let, co se sešel Mečiar s Klausem v viděnské vile Tugendblatt a drohadovali se o rozdělení Československa, včetně velmi třaskavých otázek, jako o rozdělení zlatého státního pokladu nebo zbrojního vybavení. Jak se na to díváš ty? Já tehdy jsem se obával jedné věci, aby to rozdělení dopadlo tak, jak dopadlo nakonec a aby to nešlo válkou, jak to většinou bývá, když se to rozpadne. Podívejme se na Jugoslávii třeba. A navíc jsem se dočetl dneska, protože se tam sešel právě Klaus s Mečiarem
A Václav Klaus prohlásil, že být v té době již v Evropské unii, tak bychom po sobě se Slováky stříleli. Jak vidíš ten problém rozdělení a toho dneska ty? Tak já myslím, že naštěstí mezi námi a Slováky vždycky byly vztahy takové, že by pokud by do toho nenasáhla nějaká ďábelská intrika jako v Jugoslávii, ano, tak by žádnému krveprolití nedošlo. To rozdělení bylo naprosto účelově zvolenou variantou ve chvíli, kdy na Slovensku vyhrály jiné politické síly než v Čechách. Tehdejší federální shromáždění mělo dvě komory a ta druhá sněmovna národů. Ano, ano, ano. Sněmovna lidu a sněmovna národů. 75-75 a sociálně mnohem vstřícnější slovenská reprezentace by dokázala blokovat všechny ty šílené nápady, privatizovat všechno rychle a liberalizovat a znehodnotit lidem úspory a tak dále a tak dále. Čili to byl účelový tah. Já osobně považuji za velkou ztrátu té doby to, že my jsme přeci po desítky let jako Češi přispívali k hospodářskému a sociálnímu vyrovnání úrovně života a ekonomiky na Slovensku s Českou republikou. A jestliže se tak dělo a bylo to v řádu jedné desetiny výnosu ekonomického, která se stěhovala z České republiky do Slovenské, tak jsme tak činili v očekávání, že jde o kolektivní investice, z nichž také budeme mít adekvátní podíl na výnosu, na návratnosti. A to se nestalo, my jsme o to přišli. A to je mnohem větší ztráta, než jak se rozdělilo zlato a to všechno ostatní. Čili to nikdo dneska nepřipomíná a ti, kdo to spískali, budou na věčné časy, když to tak řeknu, nést odpovědnost za to, že jsme v podstatě přišli o velkou investici do části společného státu. To se prostě stalo takto. Byla to velká nespravedlnost. A samozřejmě bez toho, aby jsme my lidé o tom mohli rozhodovat, rozhodovali o tom obě komory tehdejšího parlamentu. Přesně tak. Přitom tehdejší legislativa předpokládala referendum. A dokonce někteří tvrdí, že celý ten rozchod je dodnes nelegální, protože nebyla dodržena litera zákona. Takže něco na tom je, byť víme, že po 30 letech pochopitelně se to vrátit nedá. Já tady měl, když si už je napravdě boží, právníka Jana Skácela, který byl ústavním právníkem a on nám tady říkal do rádia před lety, že v té ústavě tehdy bylo buď referendum, anebo dvoutřetinový souhlas obou komor parlamentu a pokud já se pamatuju, tak ten byl až na pár výjimek, tak byl téměř 100%. Takže to referendum podle tehdejší ústavy nemuselo být vyhlášeno. Já si nespomínám už na výsledek toho hlasování, takže to bych si cucal z palce. Já si to pamatuju do dneška. Nicméně asi se shodneme snadno, Vláďo, že šlo o tak zásadní změnu, že obrátit se k všemu dospělému obyvatelstvu, ať se vyjádří, byl naprosto oprávněný a legitimní požadavek. Byl, já s tím taky souhlasím. Měli jsme se o tom rozhodnout tehdy a stejně tak, ale jsme se měli rozhodnout podobně jako o vstupu do Evropské unie. Já jsem hlasoval proti a dělal jsem přednášky, kde jsem předtím varoval. Tak jsme měli rozhodovat o našem vstupu do NATO. Taky jsme se nesměli vyjádřit k našemu vstupu do NATO. Shodneme se jak druhé, tak v tom za prvé. Já jsem pochopitelně hlasoval proti vstupu do Evropské unie. Tak jdeme na SMSky. Sběr podpisů jde pomalu. Kdyby Svobodné rádio mohlo pomoci s vyzýváním lidí k podpisu panu Skálovi, bylo by to fajn. Velice rádi pomůžeme. Josefe, řekni tady, kam se mohou lidé obracet s těmi podpisy a jak tam vůbec ten algoritmus je se sbíráním podpisů, že potřebuješ 50 000. Tak zdaleka ještě nemám, ale tam jsou obrovské rozdíly. V Praze existuje jedna neobyčejně obětavá kolegyně, jmenuje se Monika Kotková
ta sama dokázala pozbírat na 500 podpisů. To je prostě obdivuhodný výkon. To je. Já jí dokonce nedokážu, já jí říkám, Moniko, já ti musím nějak to finančně pomoct s tím, nebo že ona s tím má i náklady. A ona tvrdošíně odmítá, říká, že to je její prostě příspěvek do kampaně, a že prostě v tom bude pokračovat. No a pak jsou územní organizace naše některé, tak ty nedosahují zdaleka ani, když to tak řeknu, některá. Znám jednu a ta nedosáhla ještě ani setiny této částky, což je naprosto skandální. Ale pojďme stranou od toho. Je jednoduchý způsob. Existuje webová stránka, vždycky ta tři dvojitá V, tečka, jako skála, nebo jako skala, samozřejmě tam diakritika není, jako skala.cz. A tam je moje prezentace, tam je můj nějaký profil, jsou tam moje vystoupení na různých veřejných shromážděních, je tam i plán mých akcí, kam jezdím a tak dále. Je tam toho víc, jaké jsem napsal knížky, s kým jsem se setkal ve světě a tak dále. A je tam hned v první části toho webu i možnost si stáhnout ten petiční arch, vytisknout si ho a je tam i adresa PO Boxu, kam je možné to poslat. Ale pokud někdo s tím má nějaký problém, stačí, když nám pošle prostě vzkaz, abychom zařídili, že to nějak převezmeme. Po celé republice máme ochotné lidi, kteří jsou připraveni podat pomocnou ruku a převzít to třeba a doručit a tak dále. Čili to si myslím, že je. Jestli Vladimír budeš souhlasit, já ti pochopitelně mohu poslat text té petice. Pokud by vysela někde i na tvé webové stránce, budu potěšen. Nevím, jestli je to možné. Že bychom pošli to, já to zkusím zařídit. Já to neumím, takže se musím obrátit na Martina Dukáta. Pošli to. Pokud by to tak bylo možné, budu ti velmi vděčný. Lidé někdy nevědí, kam se obrátit. Konec konců ta otázka, která teď právě padla, to znovu dokládá a budu vděčný za každou pomoc. Jinak jsem hrdý na to, že mi přispívají občané, desítky a desítky občanů na transparentní účet a nevím, jak poděkovat víc. Třem z nich, dva z nich neváhali poslat po 30 000 korunách, což je opravdu obdivuhodné. Toho prvního znám, to je ostravský dětský lékař, doktor Jirka Šabrata, skvělý člověk, který se účastní těch našich diskuzí na TV Petr Bureš. A ten druhý muž to poslal, jeho jméno znám a musím nějak ho někde vyhledat, abych mu osobně také poděkoval. Jeden z mých kolegů poslal 15 000 a jinak to jsou částky 1 300 a tak dále. Já jsem takto už obdržel, že to sečtu dohromady téměř 200 000 korun, od občanů, a to zdaleka nejsou jenom komunisté, já si dokonce troufnu tvrdit, že výraznější část z nich tvoří lidé, kteří nejsou členy naší strany a mě to velice těší. Protože jsi tady prohlásil, že budeš vlasteneckým kandidátem pro celý národ. A já si myslím, že na to slyšejí lidi a z našich, i z našich vystoupení a nejenom u tebe z Burešově televizi, tak si mohli udělat obrázek, co si za člověka, já si myslím, že to je v pořádku. Tak jdeme na další otázky. Josefe, zdravím. Kdo vlastně povolil policii a zadal šetřit kauzu STAN? Ptá se náš spolupracovník, člen týmu Svobodného rádia, který nám dává všechny pořady do archivu, Lubomír Rajmut. Já to nevím, kdo to povolil, kdo to vyjeví to. Byl to ten UONZ, to je, jak on se to správně jmenuje. Já to vnímám tak, že to byla iniciativa té Národní centrály pro boj s organizovaným zločinem. Ano. Takže, ale jak to tam personálně, kdo jak to rozhodl, samozřejmě asi veřejným tajemstvím není. A to je asi dobře i. Velice oceňuji, že ti gentlemani a zřejmě i ženy nějaké, našli odvahu do toho jít. Přesně tak. To je asi Lubomírovi odpověď, protože personálně to asi se nedozvíme, kdo to udělal. A já se domnívám, že to je dobře, protože pokud by to bylo známo, tak by se ti lidé mohli dostat pod velmi nehorázné tlaky a to si jistě nezaslouží. Jdeme na další otázku. Dobrý den. Jsem tak naštvaná, že vám to musím napsat. Vládla zamítla 6 000 důchodcům, ale dávka uprchlíkům se bude dávat i uprchlíkům, kteří se nezdržují na našem území. Poskytnutý nebude
časově omezená, tak pro svoje lidi nemá a Ukrajinci sem budou jezdit na otočku. To už snad chce milionovou stávku nebo demonstrací. Díky za názor, Silvie z Ústí nad Labem. Tak ten dvojí metr je místy opravdu nehorázný. Já zaznamenávám signály lidí ze zdravotnictví, kde to je obzvlášť jaksi senzitivní a nevím, jaká slova ještě použít, kdy opravdu čeští klienti zdravotnických zařízení musí často čekat, dostává se na ně řada se zpožděním, připustme někdy možná i docela s vážnými následky. A fatálníma. Protože stovky, možná tisíce, asi tisíce, možná i větší řád těch jaksi příchozích z Ukrajiny mají dojem, že je povinností českého zdravotního systému vyřešit zdarma jejich problémy nastřádané často za desítky let. Úroveň ukrajinského zdravotnictví bohužel strašlivě upadla, protože je vyrabováno oligarchy a celou tou mafiánskou vládnoucí klikou a ti lidé neabsolvovali to, co je běžné v České republice a teď najednou se přijdou a mají správně by měli být nárok na zákroky akutní povahy, jestli jim něco stane nečekaného, ale vynucují si mnohdy v těch zdravotnických zařízeních i velice náročnou péči, které se jim doma nedostalo. Mimochodem, jak si konzumuje to nemalou část zdravotního rozpočtu českého systému, ponesou ty následky zdravotní pojišťovny nepochybně a tak dále. A třeba taková Petra Rédová, sympatická sestřička, která je aktivistkou v řadě směrů velmi jaksi pozitivních a zasluhuje ocenění, už hovoří velmi otevřeně o těchto věcech ve svých vystoupeních na kameru, dokonce používá takový pojmo jako ukrajinská okupace, tak to jako je velice zlověstným signálem toho, co se děje. A rozumím otázce tazatele, dvojí metr, nepozornost, nezájem o vážné problémy řady našich lidí, kteří mají hluboko do kapsy a často se ocitají v existenční velké tísni. A naproti tomu překotná vstřícnost ke všemu, co si usmyslí ten či onem příchozí z Ukrajiny. Já si myslím, že znovu už se opakuji, to jednou vyvolá poměrně brzy asi animozitu Ukrajinců vůbec. A znovu chci zdůraznit, že mě velmi mrzí, že to odnesou ti, kteří vlastně ničím vinni nejsou. Já mám celou řadu e-mailů od našich posluchačů, o co se týče zdravotnictví, o tom, že si ti Ukrajinci vymáhají dokonce i přednost, nečekají v těch ordinacích a mnohdy ze strachu před persekucí ti lékaři na to přistoupí. Jsou takový, kteří řeknou ne, až na vás přijde řada, ale jejich méně než těch, kteří kašlou na českého pacienta a vemou radši toho Ukrajince. Mám celou řadu mailů o tom. I mám podobné signály, Vladimír, ano. Tak jdeme na další otázku. Jinak je to svinstvo, protože v první řadě by měla tato vláda se starat o českého občana a teprve s tím, co zbyde, tak bychom ho měli pomáhat ostatním. A tady je to naopak. Ostatním se dává všechno a na Čechy se kašle. Však, Pepo, teď si vem, co říkala paní předsedkyně, ježiš, ta ženská, to je úplný substrát hlouposti, ta Pekary. Česká vláda tady není o to, aby se starala o české občany. Občan se musí postarat o sebe sám. No, ale ku podivu se je tu o to, aby se starala o cizice. Ano, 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 je to hrozné. Tak, dobrý večer. Právě proto, že paní Vitásková je fundovaná odbornice přes energetické zdroje, proto byť pan Skála je výborný kandidát, zřejmě budu volit ji. Uvidíme ještě, s tím slabým plynem je to pravda. A to s cenami je prostě neuvěřitelné. Zkrachujeme. A prezident nekoná. Malý král, malé zemičky, která kritizuje krále obrovské země a doma mu vše rozkrádají před očima. A nic, pánové, to vše i to, co říkáte, je už opravdu nepochopitelné. Přeju vše
Dobré, tak to napsal Marian K. ze Severní Moravy. No, já k tomu, než dám slovo Josefu Skálovi, tak bych Marianu K. poradil. Volit hlavu státu je poměrně odpovědná práce. Odpovědná z toho důvodu, že nám potom bude takový člověk prezentovat i navenek. Příklad varovný je ze Slovenska. Radil bych vám, pane Mariane, najděte si na internetu, co dělala paní Vitásková dříve. Nic nebudu víc říkat. Najděte si, co dělala dříve. A uvidíte, že změníte názor tak, jako jsem ho změnil já. Pepo, chceš tomu něco dodat? Já k tomu dodám jenom, to se asi sluší a myslím to smrtelně vážně. Já bych byl rád, kdyby takové dilema dokonce před našimi posluchači vůbec nevyvstalo. Už jsme si to slíbili. Až bude předvečer toho prvního kola, tak bude správné, když se sejdeme například já s Alenkou Vitáskovou a připustme i někteří další kandidáti, kteří se mohou objevit a budou v podstatě odpovídat tomu kritériu vlasteneckých. A měli bychom dát hlavy dohromady a pak ty síly opravdu netříštit. To znamená, že z té porady by měl vzejít jeden kandidát vlasteneckých sil. Ano, souhlasím s tebou, já ale na rozdíl od tebe nekandiduju a svůj názor tady svobodně prezentuju. A já jsem si ty materiály o paní Vitáskové našel na tom internetu a říkám, já pro mě je zcela nevolitelná, na rozdíl od tebe. A řeknu ještě jednu věc. Staří Čechové, vážení pánové a dámy, byli velice moudří lidé. Strašná spousta jejich mouder se dneska zachovala v řadě přísloví a rčení. A jedno z těch rčení prohlásili kněžně Libuši. Běda mužům, kterým žena vládne. A já vám řekám všem, podívejte se do historie, do současnosti a řekněte mi, kolik žen ve vrcholné politice bylo opravdu, ale opravdu dobrých. Já ve svých 73 už pryč letech tvrdím jednu věc. Znám jednu jedinou ženu, která zatím splňuje všechna kritérie a to je Marine Le Pen. Jinak žádnou. A že se o politiku zajímám už 50 let. Já se zdržím, když dovolíš vládně kandidát komentáře. Tak dobrý večer, další. Pánové, elektřina jde přes transformátory a proto se naše cena v Lipsku transformuje na cenu několikanásobnou. Lipská burza je takový transformátor. Ano, co k tomu říct, je to tak. Je to hezký žertík. Dobře. Ale ve skutečnosti je to opravdu tak, že já jsem se na to ptal odborníka Pepiku, Hinka Berana, to je jeden z našich vrcholných odborníků na energetiku, určitě ho znáš, inženýr Hinek Beran, a on tady říkal, že v podstatě tím, že se dal český stát, byť má většinu v akciové společnosti ČEZu a je to polostátní akciová společnost, tak má právní subjektivitu. Ano. A součástí té právní subjektivity je rozhodování se sama bez souhlasu většinového akcionáře. Takže bez souhlasu sněmovny, bez souhlasu vlády se vedení ČEZu rozhodlo vstoupit na tu burzu. Pravděpodobně na rozkaz minoritních akcionářů za velkou louží. To asi tak bude, připustme. Nicméně, má-li stát zhruba 70% akcií, tak má pochopitelně jako většinový akcionář všechny páky na to, aby usměrnil management té společnosti. To má. Být to obráceně, že by 70% nějaké podobné společnosti měl, já nevím, JP Morgan nebo Morgan Stanley nebo nějaká americká banka nebo General Electric a tak dále, tak si můžeme být naprosto jistí, že manažer, generální ředitel a tak dále, celé vedení té firmy by četlo z očí a zertů těch majitelů prostě a vůbec by si netrouflo něco podobného podniku. Přesně. A navíc, Josefe, co říkáš na to, že před časem a zase má, úplně se o tom přestalo mluvit.
ČES investoval v Bulharsku nemalé peníze a bulharská vláda, aby tam ovládl v podstatě energetický trh, a bulharská vláda mu sebrala licenci a ČES, to znamená český národ, protože ČES je polostátní firma, jak říkáme, 70% má český stát a výnosy jdou z těchto 70% do České republiky, tak aniž by o tom rozhodoval, tak jsme přišli tehdy o hodně moc miliard korun investice ČESu a proto musel být i zdražovat energii, aby zaplatil tyhle ty ztráty, které si špatnou expanzivní politikou zavinil. Co na to říkáš? No tak já navážu na předchozí odpověď. Stát se něco podobného ve firmě, jejímž většinovým akcionářem by byl nějaký významný americký, izraelský, německý a tak dále, korporátní subjekt, no tak padají hlavy okamžitě v té firmě, ale okamžitě, neprodleně. A už nikdy by neměli šanci tam zaujmout jakoukoliv vedoucí roli. A s tím, že by pochopitelně toto se stalo veřejným tajemstvím a ti lidé by velmi obtížně hledali nějakou byť vzdáleně srovnatelnou pozici u jiných podnikatelských subjektů. No vidíš, a naše ČES si rozdělil za loňský úspěšný rok 135 miliard korun. Milionů korun. Přičemž generální ředitel dostal 34 milionů. No to je naprostá nehoráznost, protože to je přirozený monopol. Nechme i stranou, že tam je 70% obchodního podílu státu. A je to přirozený monopol, na jehož práci závisí celá ekonomika a všechny domácnosti. Takže kritéria hodnocení vedení takového podniku jsou úplně jiná, než kdyby prodával lodičky, parfémy, já nevím, kalhoty, auta, jo. Tam jistě, tam, když dosáhne jakoukoliv cestou vysokého zisku, no tak má právo na adekvátní odměnu osobní. Tady vehnali 10 milionů lidí v této zemi do existenčních pastí. A jak může po něčem takovém někdo prohlásit, že jenom proto, že vytočil zisk touto nehoráznou cestou, má nárok na takovou odměnu, to prostě rozum nebere. Ano, nebere. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Podle Pavla Janečka naše plynárenství privatizoval do rukou RWE Vladimír Špidla. Elektřinu prý přivedl na burzu Topolánek, ale to napsal do diskuze nějaký anonym, takže to může být hoax a je třeba to ověřit. Zdraví Karel z Prahy. Pane Karle, Topolánek to určitě nebyl, protože ta burza ještě nebyla v té době, co vládl Topolánek. Ta burza to je něco novějšího, že jo, Josefe? Ano, mám dojem, že máš pravdu. Rozhodující informace se týká Vladimíra Špidly. Ano, tam to bylo s tím plynem. Sedí naprosto. Ano. Naprosto. Ano, ano. Když potom Vladimír Špidla, který se tváří jako levicový politik, a někdo se ho zeptá, jestli mu nepřijde hloupé, že má starobní důchod asi 135 tisíc korun nebo kolik, a on na to odvětí, že má přeci děti a vnoučata, tak to, když si člověk poskládá dohromady, tak o jeho levicovosti si vytvoří docela přesný obrázek. No a abychom teda, když už jsme u toho, tak ten obrázek jsem si vytvořil i po panu bývalém expremiérovi Topolánkovi, který si stěžoval v tisku na mainstreamu, na Seznam zprávách, že v Praze se rodina s 83 tisíc korun měsíčně nemůže uživit. No, ty lidé, Honza Keller, skvělý, skvělá, řekl bych, dekorace intelektuální české alternativní scény. Před pár lety napsal knihu Tři sociální světy, se to myslím jmenuje, a on tam použil hezkého pojmu. On říká, že tyto takzvané elity se od normálních lidí odtrhly v míře, že ty světy v nich žijí už jsou nesouměřitelné, že se prostě, to jsou od sebe naprosto oddělené enklávy a bohužel to taky. A ti lidé dokonce zcela bezostyšně potom vyjadřují svoji nadutost a přezíravost vůči normálním lidem způsobem, který si právě citoval. No a ono to už bylo v historii. A podívej se na francouzskou revoluci, proč vznikla. Tam umírali po tisících děti na venkově hladem.
Halo. A ve Versailles se instalovaly zlaté kohoutky, zlaté umyvadla a dělali se tam opulentní hostiny o 60 chodech. A jak to dopadlo? Já tak si musím vzpomenout, Josefe, a teď si zeptám na tvůj názor. Co ty na to? Já si jsem si teď vzpomenul na slova jedné takové dřív známé písně, dneska už je zapomenutá. A právo duní vícnu temně. No, víme oba, kam míříš. To je revoluční píseň. Ano. Revolučního dělnického hnutí z dob jeho velké slávy, kdy aktivně působili statisíce a miliony lidí, riskovali svoje obsudy, často prostě do sebe nechali střílet policií a tak dále. Dneska žijí lidé v trošku jiném světě. On každý má dojem, že ještě může něco ztratit, takže neplatí to tehdejší, doslova neplatí to tehdejší úsloví, že můžeme ztratit jenom své okovy. Nicméně teď přichází vlna opravdu naprosto nehorázná, protože při dnešních produkčních schopnostech lidstva, dvojnásobek té takzvané euroamerické civilizace, není žádný důvod pro to, aby se lidé propadli o desítky a desítky a desítky procent níž. A já osobně proto mám formulaci, kterou možná někoho naštvu, ale já jsem připravený kdykoliv obhájit, že takový propad životní úrovně, majetku, životních perspektiv, jaký právě teď hrozí i několika milionům Čechů, v míru nemá obdoby po celý novověk. Tak a já teď na to navážu. Dneska jsem četl, v německém tisku hovořil nějaký ekonom, jména si nepamatuju, se omlouvám, který řekl, že čeká, Německo čeká takzvaná dokonalá bouře. Jako, a to z několika, bylo tam 4 důvodů. Je to podle toho filmu katastrofického, jak tam přišla na to moře, 3 různé druhy bouřek, přitom každá z nich byla smrtelná a oni se sešli najednou. A to znamená, že Německo bude před hospodářským kolapsem takovým, v jakém se nacházelo po druhé světové válce. A protože se o České republice píše jako o Sachsen, ten Bundesrepublik Deutschland, in name Čechaj, tak to dopadne na Česko nejvíce z Evropské unie, protože my jsme 87% závislí na exportu a do Německa. My jsme jejich kolonie. Takže toto se psalo v německém tisku, dneska jsem to četl. Co ty na to? Ne, tak to je samozřejmě všechno pravda. Je celá, kdyby bylo víc času, tak se dají, tak si do detailu popsat faktory, které dohromady mají na svědomí, že my ten šok strašlivý cenový, ale i deficitu a rozvalu ekonomického, nezaměstnanosti, která z toho zřejmě vyplyne a tak dále, zažijeme v ještě drastičtější poloze než celá řada jiných zemí evropských, téměř všechny ostatní. Mimo jiné i proto, a ty jsi to naznačil, že my jsme tradičně už po dlouhé desítky let průmyslovou zemí a zemí, která je velmi závislá na exportní realizaci vlastní produkce a také na zdrojích, které jsou za přijatelné ceny. A jestliže i nejvyšší šéf veleváženého německého chemického velkého koncernu BASF říká, že nebude-li mít plyn za těch 6-7 korun, jako ho měl doposud z Ruska, tak prostě může v podstatě zastavit výrobu, protože bude ztratí konkurenceschopnost a tak dále. No tak dvojnásob to platí o České republice a jejich podnicích, protože my realizujeme svou produkci za méně příznivé ceny a za méně příznivých podmínek díky tomu, že jsme cizí krmelec a vazal, než třeba velevážený německý koncern BASF. Takže na nás se valí skutečně drastická hrozba. Drastická doba, ano. Dobrý večer do studia. Pěkný pořad. Souhlasím s panem Kapalem. Ze současných uchazečů na prezidentský úřad je i pro mě volitelný pan Skála, píše Oldřich Bureš. Děkuji za milá slova.
pokud se podaří se propracovat v té soutěži dál, chci slíbit Vladimíre tobě a všem posluchačům tvého skvělého rádia, že to nebude osobní projekt Josefa Skály, že to bude bitva za naše společné zájmy, za ohrožené národní zájmy. Ano, ohrožené národní zájmy. Je to, oni si to totiž, Josefe, ještě lidi neuvědomují, co všechno přijde. Jo, my starší si to uvědomujeme, my jsme žili v těch dobách, protože ono, já jsem se narodil 4 roky po válce, tak ono, tady to bylo ještě rozbité všechno, já si to pamatuju, že jsme jezdili jako malý kluk, jsem jezdil za babičkou na Žižkov autobusem a ještě tam byly ve Vysočanech rozbitá fabrika, jo, ještě to bylo opravené. A zažili jsme i bídu díky tomu, co dělal táta, jak dopadl, tak to si oni nedokážou představit. Oni si nedokážou představit, že my jsme i ve 20-stupňových mrazech v ložnici netopili, protože jsme na to neměli. A spali jsme v teplých ponožkách a v kulichu pod Velikou Duchnou. No, máš pravdu, to naše dětství pamatuje i takové věci. Třeba měla ale jeden, nehledě na některé jaksi jizvy té doby, měla jeden krásný rys. My jsme všichni, no většina, drtivá většina z nás, věděla, že to směřuje k něčemu lepšímu. Že zítra bude poněkud lépe než včera, a nebo dnes, a pozítří asi bude trošku víc lépe než zítra. Dneska lidé, kteří mají trochu schopnost samostatné uvažování a soudnosti, právem se obávají toho, že bude hůř a hůř a ještě hůř. Ještě poslední takový k tomu dotaz, ne dotaz, ale spíš to, co na to říkáš ty. Já jsem se dneska dočetl, že v současné době je nejvíc psychických onemocnění v České republice lidí, kteří se tím musí léčit a berou prášky na nervy od druhé světové války. Tak nepochybně to Ivan David a další experti v tomto oboru to dokážou velmi přesně i vyčíslit. Hmm. To jsou statisíce a statisíce a statisíce lidí, kteří jsou závislí na různých prášcích. Ty prášky někdy pomáhají víc, mnohdy pomáhají jen z menší části a ti lidé jsou v podstatě do určité míry zmrzačeni. Hmm. A je to odraz podmínek, kdy žijí. To není tak, že by se změnili tak rychle lidské organismy a byly zranitelné sami o sobě psychicky. To tak není prostě. Ti lidé jsou produktem doby se všemi jejími vážnými, kdybych, vadami na kráse a riziky a tak dále. Další dotaz. Dobrý podvečer, pánové. Dobrý pořad. Dotaz na pana Skálu. Jaký máte názor na paní Vytázkovou? Děkuji za odpověď. Michal 62. Já jsem gentleman, takže já vždycky o Alence říkám, že jsem sledoval její zápas v tom minulém desetiletí, kdy byla vystavena perzekuci velmi nechutné. Já patřil k lidem, kteří se jí snažili nějakým způsobem malinko i pomoci. Vždycky říkám, že Alenka, nehledě na to, že už též překročila 60, neumí bábovatět, že si zachovává ženský šarm. Každý z nás jsme jiný, nebudu to dál komentovat. Možná snad jednu poznámku nad rámec toho, co si říkal ty, Vladimíre. Já si myslím, že Alena Vytázková je žena, která je zdatná ve svém oboru, pracovala v něm desítky let. Troufnu si tvrdit, že jsou věci, které jsou v politice, ekonomice a tak dále důležité, kde přeci jenom moje životní cesta měla šanci nazbírat víc znalostí a zkušeností. A znova dodám, a znova opakuji, a říkám to nejenom v pořadu s tebou, říkám to ve svých pořadech, kandidát na prezidenta České republiky musí být kovaný v politice, geopolitice, musí znát vztahy. Jak může být dobrým prezidentem někdo, kdo se v tom nikdy nepohyboval, není v tom odborník a v podstatě to nezná? Podívejme se na Čaputku. Vždyť ona vyznamenala nějakým vysokým slovenským řádem lidi, kteří spolupracovali s nacisty, a když se zvedla vlna odporu,
tak ona řekla, Ježišmarja, to já jsem ani nevěděla. Jo, to se stalo, to jsem si přečetl na našem mainstreamu samozřejmě, jo? Nebo na slovenském. Takže tady to je právě toto, co říkám, že tam by měli kandidovat pouze lidi, kteří jsou kovaní v politice. Tak já mám ještě jednu možná výhodu kromě životopisu dřívějšího, kdy jsem přeci jenom přišel do styku s desítkami špičkových světových politiků a hlavním shromážděním OSN a tak dále. Nechci to nějak tady sebestředně vynášet, ale já mám naprosto čisté ruce za posledních 33 roků taky. Já jsem nebyl u žádného privatizačního švindlu. Já jsem dokonce od tohoto režimu nikdy nedostal ani korunu výplaty. Já jsem se musel nějakým způsobem uživit sám. Mm. Někdy navzdory činnosti z těch týpků, kteří nám dokázali ubližovat, zejména v 90. letech, nechci to tady nějak rozvádět, ale bylo to někdy docela dramatické. Svoji rodinu jsem háněl do dramat, která jsem s ní ani tak nezdílel pro jistotu, abych ji nezdervozňoval. Já budu jeden příklad, mě se pokusili vyhnat z bytu vlastního pod naprosto idiotskou záminkou. Já jsem nevěděl v letech 90-91, kde budu se svou ženou a malou dcerou bydlet a musel jsem jít do tvrdého střetu s těmi, kdo si vymysleli úplně idiotskou konstrukci, že snad bydlím bez právního důvodu, je 3+1. Tak jsem šel do tvrdého konfliktu a napsal jsem jim, že jestli v tom chtějí pokračovat, takže já jaksi neustoupím a tím, co jsem vykonával, díky tomu, co jsem vykonával dřív, tak se za mě postaví i špičkoví právníci ze západní Evropy. A jestli chce mít naše země velkou ostudu, takže jí bude mít. A nebo ať toho nechají. A mě asi půl druhého roku nechali jaksi v napětí a potom se měnila legislativa, tak jsem dostal dopis v modré obálce, kdy na titulní straně byla věta, že nemám pravdu vůbec v ničem, tak jsem si říkal. A takhle dlouhý bílý prostor, náhle mě napadlo otočit tento lejstro. A z druhé strany mikroskopický písmem bylo napsáno, že sdělení na titulní straně nic nemění na platnosti mé nájemní smlouvy. Hmm. Přiznám se, že jsem si šel koupit láhev rumu tuzemského a vypil jsem ji asi polovinu během následujících 3 hodin, abych oslavil toto velké vítězství. Tak to já jsem, to bych s tebou nemohl oslavovat, protože já jsem rum nikdy nepil. První, co jsem viděl v tom regálu, tak se mě to vůbec nechutnalo. Já jsem pil rum, teda rum jenom v tom, v cukroví. Aha, to já taky, samozřejmě. Tak jdeme dál. Zdravím pane Kapale a zdravím i pana Skálu. Díky za opět perfektní debatu. Pan Skála má moji podporu na hrad. Jen je škoda, že volby jsou tak brzo, protože si myslím, že do ledna ještě spousta lidí neprozře, že stávající politika nás a naši republiku žene do středověku. Díky, mějte se, zdraví Michal z Jižní Moravy. Děkuji moc. Kratičkou poznámku, jestli můžu, Vladimíre. Ano, musíš. No, tady ještě jeden risk, který vždycky se bojím, že to vyzní sebestředně, ale já jsem byl párkrát v CNN Prima jako prezidentský kandidát a pak to utěli a už několik dlouhých týdnů mě tam nezvou, o České televizi vůbec teda nemluvě. A to proto, že jsem se utkal s tím velmi sebevědomým senátorem Hilšerem a tam se odehrál, jestli jsi to viděl, ta přestřelka, kdy já jsem se ho ptal, pane senátore, je v českém národním zájmu, aby se doba letu rakety s jadernou hlavicí na Moskvu zkrátila na 3 minuty? On prohlásil, no samozřejmě. Aha, a kdyby teda potom nastaly ty odvetné údery, tak to je také v českém, a že by také to trvalo několik málo minut, to je také v českém zájmu. A on prohlásil, nestrašte nás tady blbostma, Rusům nelítají ani rakety. Jo? Tak já jsem se smál, že a říkal jsem, to jste učinil velmi zajímavé doznání, to jsem rád, že to všichni slyšeli, ty diváci. No on mě začal nadávat, že mám chodit kanalizací a tak dále, argumenty neměl. Nicméně dostal i na Facebooku a jinde za uši od spousty svých stoupenců a já jsem pochopil, znovu chci zdůraznit, na to nevyzní sebestředně, že tohle, jak si se nehodí do krámu ani s jeden Prima, od té doby mám utrum i tam, takže to zviditelnění, které nepochybně někteří jiní kandidáti budou mít mnohonásobně větší, žel v mém případě bude asi záviset na úplně jiných nástrojích, než je televize. Jdeme dál. Zdravím pane Kapale a zdravím pana Skálu. Díky za opět perfektní debatu.
Pan Skála má moji podporu nahrát. Jen je škoda, že volby jsou tak brzo, protože si myslím, že do ledna ještě spoustu lidí neprozře, že stávající politika nás a naši republiku žene do středověku. Díky, mějte se, zdraví Michal z Jižní Moravy. Já to přečet ještě jednou, protože jsme od toho tématu utekli. Pane Michale... Středověku, ano, máš pravdu. No já jsem se tu vyjádřil jasně. Pro jistotu to znovu zopakuji. Za celý novověk naše země nepamatuje v míru tak absurdní, řekl bych, propad životních podmínek, existenčních jistot, příjmů, majetku a tak dále, který právě teď začíná. Tak já doplním, protože se očekává, že s nástupem topné sezóny začne masakr, tak si myslím, že ta doba do toho ledna, protože mám dojem, že mají být první kolo 27. ledna, jestli se nepletu. Ne, asi 13. tuším. Nebo tak nějak začátek, polovině ledna. Ano. Tak do té doby se ta revoluční vztek mezi těmi lidmi rozšíří, až ti lidé nebudou mít peníze na topení a nebudou mít čím topit. Uvidíte, co se potom bude dít. Já si myslím, že právě proto už teď, Josefe, žvou, jak narůstá covid, protože už se připravujou, jsou to lži, ale už se připravujou na to, aby na podzim, až začnou lidi být nervózní, až začnou chtít protestovat a demonstrovat, aby znova kvůli covidu vymyšlenému udělali nouzový stav a zakázali demonstrace. Ale já jsem přesvědčen o tom, že až ti lidé tím budou mrznout děti a bude potraviny tak drahé, že se jich nebudou moc koupit pořádně, takže nějaký nouzový stav a zákazy, že na ně budou kašlat, že půjdou a opravdu si okovají cepy. Je docela pravděpodobné, Vladimíre, že potom ty mocenské a represivní kroky, které zřejmě někdo plánuje, mohou naopak znásobit ten odpor lidí, že už toho budou mít dost. To je docela možné. Právě. Tak poslední otázka, protože nám dochází čas. Je to zase velmi zajímavý pořad. Dobrý večer, pánové. Co říkáte na nového ministra školství? Nevěřila jsem, co to zase kde vyhrabali. Školství prý nerozumí a ta jeho aféra s Rumlem. Jak je možné, že někdo takový dostane post ministra? Díky za názor, Šárka z Polabí. Pani Balaš je člověk, který po desítky let má pověst ve svém právním oboru právní vědy a tak dále. Pověst, která není nějak jako špatná. Nicméně, jestliže se namotal i k tomu, že Ruml dělal na dálku, to se říkalo, že někde seděl, pil, jak měl ve zvyku, nějaký tvrdý alkohol a po mobilu, teda no, po telefonu skládal nějak zkoušky. Ano. Tak nějak se to na Plzeňské právnické fakultě, prosím. Tak tehdy, jestli Vladimír Balaš tam hrál nějakou roli, já už si nepamatuju přesně jakou, tak chtě nechtě, jestli se, byť by se jenom přikrčil u něčeho tak hanebného, no tak chtě nechtě, prostě je to součást jeho životopisu. Takže ano, a to, že o sobě říká, že nerozumí školství, to mě trošku i šokovalo, protože on je vysokoškolským učitelem, pokud vím, velmi dlouho. On tam ale řekl střednímu a regionálnímu. Tak to asi říkal pravdu a možná, že... A mimochodem, ano, tam je soustředěna celá řada velkých problémů, ano. Proč to na sebe říká nahlas, nevím, asi si tím docela ublížil. No tak on to neřekl on si vyšel prezident Zeman. Jo, máš pravdu, vlastně, já se omlouvám, to, ano, takhle to vzniklo. Ale Josefe, co to svědčí, o čem to svědčí fakt, že na post ministra hledají člověka, který má takový škraloup? Vládě, já se obávám, že už je to tak, že žejdlí, z kterého oni vybírají, v něm jsou v podstatě lidé tohoto ražení, že tam už ani jiní lidé téměř ani nejsou. Tak, jo? Ano. A za prvé a za druhé, jak to nedávno řekl Honza Skalický, dnešní dospělo tak daleko, že skuteční odborníci jsou pro nynější státní moc
naprosto nejsou košer dostatečně, ale oni neboní té státní moci, protože mají názory alternativní, kritické, prostě mají, jdou, razí pravdu nějakou, která té, a neuhýbají od toho, která té státní moci není příjemná. Takže dnes, kdo je odborník, tak se stává jaksi z principu disidentem. On je vytlačen do hladového disentu, je vytlačen mimo média a podobně, no ale tam státní moc, jak si ministry nehledá. Takže v tom je ten problém. Já a to bych... je pro budoucnost této země mimořádně vážná hrozba. Ano, to je. A řekl mimořádně bych ještě vážná hrozba, jeden to. Důvod, Josefe. Oni totiž ti opravdu schopní odborníci by zákonitě z celé téhle vládní sebranky udělali houf pitomců. No, a proto je. Oni je tam nemůžou ani pustit. Oni tam můžou pustit jenom někoho, koho držej pod krkem. A, tak, přesně tak to je, že tam se prostě ty prohřešky minulosti se stávají klackem a řekl bych svěrací kazajkou, když ty lidi drží. A mě teda šokuje jedna věc, ještě už asi přetahujeme časově, ale víš, za každého režimu, když to tak řeknu, určité sociálně, politické i historické vědy a tak dále, měli svého druhu mantinely, to nemá cenu, jak si popírat. Bylo to za socialismu, bylo to za Masaryka, bylo to za Rakouska. Ale aby to došlo tak daleko, že i experti v exaktních vědách, přírodních a technických, si museli dávat velkého majzla na pusu a jak si přizvukovat něčemu, o čem mají velmi jaksi záporné mínění, aby dostali nějaké granty, že vůbec mohou pokračovat ve vědecké třeba práci, tak troufnu si tvrdit, to nemá obdoby. V té míře, jako je to dneska, to nemá obdoby. A jenom to ukazuje na míru prohnilosti, ale celosvětového systému, který nám tady vládne. Přesně tak. Vážení přátelé, Pepo, moc krát děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Ještě se uslyšíme tady na vlnách Svobodného rádia do těch voleb několikrát. Já znova opakuji, lidi, vybírejte kandidáty podle toho, co za nimi je za práci, a ne jak vypadají, protože to jsem neřekl. Víš, proč vyhrála Čaputová, jak vám informace ze Slovenska, že tam říkali Slováci chlapi, veď je to pěkná baba, proč bychom ji nevolili, lepší než ošklivý chlap. Teďka si rvou hlavu, jo? Takže proto říkám, vždycky hledat, co je za tím člověkem. Tak jo, Pepo, díky moc a přeju ti, ať se ti daří sbírat podpisy a ať se ti daří v kampani, no a zase někdy opět u nás naslyšenou. Já moc děkuji za pozvání a ty moc dobře víš, že kdykoliv je šance vystoupit ve vysílání, tak se jí chopím, pokud tomu nebrání něco zcela fatálního, a bude tomu taky v budoucnosti. Moc děkuji, hezký večer. Hezký večer, dobrou noc. Vážení přátelé, a to bylo tedy dnešní povídání s prezidentským kandidátem Josefem Skálou, kandidátem, který je vlastenecký, a to je bez pochyby. A jenom upozornění, než se s vámi rozloučím ze studia Beta i já, že zítra od 19 hodin se připojím ke studiu Berlín a budeme si bavit právě o té ekonomické situaci, energetické situaci, o tom, co čeká Německo a v návaznosti s tím i nás, jak jsem tady hovořil, že ta dokonalá bouře, která postihne Německo, tak dopadne drtivě i na nás. O tom všem si budu zítra povídat se Zdeňkem Chytrou. Ode mě to je vše, já se s vámi loučím a přeji příjemnou, krásnou, dobrou noc.